už někdy v březnu, v dubnu jsem říkal, že bych chtěl na léto domů. Což jsem myslel tak, že se někdy v létě dostanu třeba do Kanady a z Kanady se nějak dostanu dom. Ty vole, nemyslel jsem to tak, že bych musel letět domů z Číny. Prekérní situace. Čeko pígo, přátelé, takže vás vítám v Číně, kam jsem dorazil před týdnem cca. Měl jsem nějaký starosti, které musím vyřešit, takže dneska to video bude spíš takový povídací. Ale zároveň, Čína je zastávka, kde si můžete vydělat slušný peníze na to, abyste mohli cestovat dál. Začnu teda tím, co asi každýho zajímá. 50 tisíc, se kterýma jsem vyrazil do světa, jsou pryč. Gone, peníze už nejsou a musím začít hledat cestičky, jak je vydělat. Teďko momentálně je 4. června 2018 a já mám na účtě 4170 korun. To jsou poslední peníze, které mám a peníze, se kterýma musím nějakým způsobem začít fungovat tady v Číně. Tak a když už mluvím o těch penězích, dlouho jsem tady neměl tenhle ten graf. Tak podle toho, co jsem stihl zapsat, jsem utratil 54 911 korun. Snažil jsem se zapisovat opravdu všechno, tak jak bylo, takže tohle jsou mý reální výdaje za poslední 4 měsíce. Vidíte, že za jídlo jsem utratil nějakých 14 000, doprava 11 000, ubytování 7 000, zábava něco přes 6. To většinou budou nějaký vstupy a možná nějaká party. Party mi občas ulítla třeba i do jídla, když jsem se dal prostě, já nevím, jedno, dvě pivka, tak jsem to dal jako jídlo a pití. A pak tady vidíte, že vyloženě mám tady sekci party za 2500. Co se týče poplatků, tak to byly hlavně SIM karty, prádlo, protože si musíte vyprat, takže musíte platit tyhle ty věci. A potom tam samozřejmě určitě byly nějaký poplatky za vstupy, a vím, že jsem někde píchnul a tak dále, takže všechno tohle z toho dohromady. Jak jste mohli vidět, za 55 tisíc jsem toho stihl opravdu hodně a opravdu každý jediný den z těch posledních 4 měsíců jsem si naprosto užil. Projel jsem celou Kambodžu, a viděl jsem Kuala Lumpur, strávil jsem nějakých 6 týdnů na Srí Lance, potom jsem zažil úplně nejlepší trip na Bali, potkal jsem skvělý lidi a vlastně i díky tomu jsem momentálně teďko v Číně. Tak jak to bylo na začátku, jak jsem řekl, neměl jsem plán, nevím kdy ani kudy se vrátím domů, ale chci to prostě hecnout, tak ve finále to opravdu pořád tak je. Žádný plán nemám, teď momentálně teda je plán nějakým způsobem vydělat na další cestu směrem dál k mýmu cíli. No a i když jsem teďko třeba v nějaký trochu nepříjemný situaci, vůbec toho nelituju a myslím si, že je to opravdu ta nejlepší věc, kterou jsem mohl udělat. Je mi čerstvě 24 a věřím, že tohle jsou přesně takový ty momenty, o kterých budu vyprávět a jsem rád, že právě momentálně přišlo i období, kdy to není jenom o tom válet se na pláži, užívat si a tak dál, ale začít se nějakým způsobem vypořádávat s problémama, který s tím cestováním samozřejmě přijdou. Musím říct, že Čína pro mě zatím byla největší kulturní šok, který jsem kdy zažil. Moje první 2 hodiny v Číně probíhaly docela tragicky. Na cestě z Hongkongu do Číny se mi rozbil telefon, nefungoval mi operátor, tím pádem jsem se nemohl ozvat Jankovi, u kterého momentálně bydlím a bez kterého bych tady vůbec nebyl a byl bych úplně O čem jsem tak nějak věděl, ale nepočítal jsem, že to bude tak akutní, je samozřejmě jazyková bariéra. Všichni mi říkali, hele, přijedeš do Číny, nikdo nebude umět anglicky, nikdo ti nebude rozumět, prostě tak nějak si budeš muset poradit rukama, nohama, prostě jak to půjde. Přijel jsem na autobusový nádraží do Dongguanu, město, ve kterém se aktuálně nacházím, a opravdu vůbec nikdo mi tam nerozuměl. Naštěstí tam potom byl týpek, který byl evidentně z Ameriky. To poznáte tady velmi jednoduše, takže ten uměl anglicky, pomohl mi, domluvil mi prostě odvoz za dobrý peníze přímo tady sem, kde bydlím. Jenomže jsem stále neměl telefon nebo žádný jakýkoliv jiný způsob, jak kontaktovat Janka. Problém mýho telefonu je teď v tom, že vlastně mi nefunguje home button, tím pádem na iPhoneu já jsem nemohl ten telefon otevřít. Neměl jsem zaplou funkci Assistive Touch, kterou mám zaplou teď, takže prostě jsem byl úplně nahranej bez mobilu.
Pak mi došlo, že bych vlastně ho mohl vypnout, zapnout, přes počítač třeba nějak odemknout, což se mi ve finále naštěstí povedlo a to mi opravdu zachránilo zadek. Takže pak jsem se přes Wi-Fi spojil s Jankem, ten mě nabral, odvezl domů, já jsem se vybalil a konečně jsem se cítil po 2 nebo po 3 hodinách, jakože OK, všechno bude dobrý. No, kéžby. Je to moje chyba, měl jsem si o Číně zjistit víc, než jsem sem jel. Hlavně jsem si měl zjistit víc o vízech, se kterými mám momentálně celkem problém. Pokud se mi nepovede vyřešit tenhle ten problém s vízama, budu celkem nahraný a budu muset opustit Čínu, což by se mi asi úplně nechtělo momentálně. Aktuální víza, který mám, mi tady dovolují zůstat 1 měsíc. Což by bylo ještě tak nějak OK, mohl bych si tak nějak řešit prodloužení a tak. Ale jedna věc mě tady hodně překvapila. V Číně všechno funguje přes takzvaný WeChat. Bez WeChatu jste v Číně úplně nahraný, s nikým si nenapíšete, protože internet je tady cenzurovaný, respektive blokovaný, takže musíte mít furt zaplou VPN, ale ta pořád blbne. Takže prostě pokud nemáte WeChat, nemůžete v podstatě nic. Přes WeChat tady můžete platit, zavolat si taxi, půjčit si kolo, samozřejmě spojit se všema možnýma lidma, ale taky najít si práci. Práci přes WeChat najdete jednoduše, v group chatu. Jenomže do group chatu já momentálně nemůžu. Protože abyste mohli používat všechny tyhle ty funkce WeChatu, o kterých jsem mluvil, ať už je to kolo, platby, taxík a tak dále, a třeba právě i do group chatu, musíte být verifikovaný. No a já se nemůžu verifikovat bez toho, aniž bych měl čínský bankovní účet. Takže protože WeChat potřebuje ověřit, jestli jste to opravdu vy, jestli jste to fyzická osoba s vaším jménem, a nepodporují žádný mezinárodní karty. Prostě musíte mít místní. Nebo kreditní kartu Mastercard a Visa, kterou já nemám a kterou bohužel, jak jsem zjistil, nejsem schopný zařídit online. Protože nemám žádnou platební historii a tak dále. Prostě je to všechno moje chyba, teďko doplácím na to, že jsem celkem střelec a taky docela nezodpovědný. Měl jsem si to prostě všechno zjistit dřív. Tak, aby to nebylo pořád jenom takový negativní, měl jsem štěstí. Našel jsem ubytování za úplně skvělou cenu, mám prostě obyčejný pokoj, budu tam mít prostě šerovanou koupelnu, šerovanou kuchyň, to mi ale je úplně jedno. Takže po týdnu v Číně to vypadá, že by se to dalo. A teďko k práci. Nikoho nenavádím, neříkám, že tady pracuju a tak dále, ale jsem tady, abych zjistil, jaký jsou možnosti. A ty možnosti tady jsou skvělý. Jo, jako běloch, tady opravdu můžete najít práci velice snadno. Je to trochu rasistický a z jejich strany teda, ale opravdu jste bílej, umíte anglicky, můžete učit angličtinu. Pokud umíte dobře anglicky a pokud nezníte úplně jako Hello, my name is Christoph, tak můžete dostat i docela slušný peníze. S průměrnou angličtinou, s žádnýma extra zkušenostma tady můžete vydělávat od 20 do 35 dolarů za hodinu. Což jsou úplně snový peníze, speciálně v mý situaci momentálně. Nicméně další věc, kterou jsem si úplně nepohrál, byl timing. Teďko tady končí školní rok, takže není té práce tolik, ale nějaká je. Na druhou stranu, v létě tady začínají summer campy a můžete pracovat od pondělí do soboty za tyhle si prachy, takže můžete našetřit a zase frčet dál. Příroda si myslím, že v Číně bude úplně skvělá, takže doufám, že se brzy podívám na nějaký místa tady po Číně. Teď samozřejmě problém číslo 1, který musím vyřešit, jsou víza a to, abych se nějakým způsobem zase našetřil na cestu dál. Na závěr bych ještě chtěl říct jednu věc. Ti z vás, kteří plánují Čínu, plánujte to zodpovědně dopředu. Já jsem sem opravdu přijel úplně na blind s tím, že jsem jenom věděl, že tady je Janek, Mia, bez kterých bych byl upřímně úplně v háji, který mi strašně pomohli, který mi pomohli s vízama, který mi pomohli na začátku se zorientovat, poskytli mi ubytování, jídlo, takový prostě zázemí, seznámili mě s lidma, který mi pomohli potom sehnat práci. Takže měl jsem opravdu obrovský štěstí, že jsem Janka s Miou potkal. A nemůžu jim vyjádřit dostatečně vděk, protože poslední týden jsem opravdu potřeboval nějakou oporu a oni mi ji poskytli. Proto vy všichni, kteří budete chtít jít do Číny, ať už třeba učit angličtinu, nebo tady je populární dělat nějakého modela nebo modelku a tak dále, opravdu řešte to předem a řešte to zodpovědně a ne jako já. Chybama se člověk učí, prostě byla to moje blbost a může se stát, že na to dojedu, že prostě budu muset za 3 týdny vyrazit z Číny a jet zase někam dál. Ale zkusím se s tím poprat o tom, jak se to vyvíjí,
jak se vyvíjí stav mého účtu a tak dále, jak se vyvíjí plán další cesty. O tom vás určitě budu informovat v dalším videu, takže nezapomeň sledovat. Pokud chcete být jesmeni na www.cestology.cz si můžete koupit tohle super tričko. No a už se těším, kam mě tohle dostane. Takže vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří!